Leonardo da Vinci, umělec, génius, jedna z nejslavnějších osobností v dějinách lidstva. Tento rok si připomínáme výročí 500 let od jeho úmrtí. A při této příležitosti galerie Uffizy ve Florencii zapůjčila na velmi krátkou dobu do rodného města Leonarda jeden vzácný obraz, který je normálně veřejnosti ukryt. Je to tento zdánlivě nenápadný obrázek kresba krajiny, který skrývá mnohá tajemství. Obraz pochází z roku 1473 a autor na ní zachycuje toskánskou krajinu. Přesto zahrnuje mnohá tajemství, skryté symboliky a nerozluštěných hádánek. Rozhodl jsem se, že podniknu cestu do Vinci a tento obraz spatřím na vlastní oči. Městečko Vinci památkou svého hrdiny doslova žije. Reprodukce jeho obrazů vidíme snad na každém kroku. Jeho uměním jsou pokryty obaly potravin a dokonce karoserie automobilů. Tady i 500 let po jeho smrti Leonardo da Vinci stále žije. A my se po tomto městečku trošku porozhlédneme. Vítejte ve Vinci. Vinci jsme nechali za zády a vydáváme se na cestu do místa, kde se Leonardo da Vinci opravdu narodil, čili k jeho rodnému domu.
další. Dostali jsme se zde do vesnice Anciano, kde je rodný Leonardo dům.
Leonardo da Vinci. Umělec. Obraz, který je však velmi významný. Ale kam ho zapůjčila? Jedna z nejslavnějších osobností v dějinách lidstva. Tento rok si připomínáme 500 let výročí jeho úmrtí a při té zapůjčila do rodného města Leonarda, do městečka Vinci. Leonardo da Vinci, umělec, génius, jedná se do jeho rodného města, nebo lépe řečeno do městečka, Ježíš Kriste. Leonardo da Vinci, umělec, génius, snad z A u této příležitosti galerie Uffizy ve Florencii zapůjčila do rodného městečka Vinciho Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci.